That's good. Wir sagen, das war der Sprung ins kalte Wasser, verstehst du? Ukážete nám, co je uvnitř. Hello? Where are you from? Pas français. City? Charleville-Mézières. Charleville-Mézières. Who sing? Name of the interpret? Ma femme, But for Jocelyne, fabrique carton. Sébastien Cochard. Sébastien Cochard. Mon fils qui fabrique les cartons. Perfect. Další flašinetář, ten je, odkud jste vlastně? Tak, já vás zdravím. Přijel jsem z nedalekých Semil s flašinetem, tady to trošku ukázat. V Liberci jsem rád, že si můžu zahrát tady před radnicí, má to tu fajn atmosféru. Ten flašinet má určitě příběh mnohem delší, než který jsem schopný vyprávět já, sám ale vyprávět nemůže, takže já se říct, já jsem ho tak obyčejně koupil, ale koupil jsem ho ve stavu, kdy nehrál. Otec má malinkou truhlářskou dílnu, asi není až tak malá, tam jsem si ho vzal na týden a myslím si, že teď hraje v celku stojí. Chcete tam jednu zatočit? Můžete. Thank you.